Pomoc, my jsme bezdomovci. Zachraň nás. Ano, prosím. Jo, pojď peníze, Prosím. potřebujeme. Táta si tady vysekal a odešel od nás. Jdeme radši spát. To auto je zámach, jo. Jdeme radši spát. Dobrou. Tak uvidíme se ráno. Já jsem se nezbudil. Je, sice není ráno, ale to je. Počkej, máš... Maximálně tak jdeme Počkej, nejdeme toto FBI auto ukrást? Ne, to je blbá, nemůžeme krást. Tak jo, škoda. Ale jdeme se podívat do obchodu, jestli my nemáme vlastně peníze. No. To je jedno, bychom to tam jenom se tam prošli. Tak jdeme přes přechod, jestli tam je auto a to obejdeme. Ne, to bylo od našeho tačky. Nic nejede. Au, Vše pohoda. jsem se Tak spálil. jdeme se projít třeba tudy na tom pochodníčku. Nebo počkej, jdeme tady, tady, co jsme si přece nechávali kola. Jo, tady. A já jsem to měl tam, já jsem neměl, Jedu za tebou. já jsem měl kolobku, já jsem neměl kolo. Jo. Tak jdem. Tak jo. Tak pojď za mnou. Počkat, tady je taková dálnice máme. Tak já bych jedeme. Rychle, nic nejde. Dobré. Já jsem měl vždycky sem být bohatý. A teď jsem úplně chudák. Já taky. A tak takhle probíhá náš den. Nemůžeme ani spát. Ne, jako můžeme, ale nemůžeme. Ale v tom baráku bychom se mohli Pomoc! Pomoc! Ale dívej na ten baráček tady bychom se mohli ubydlet, pak nic nejde. To je hezký baráček taky pro nás. A jo. Tady bychom mohli bydlet, sice je to taky pro bezdomovce, ale to mě... Tak Já jsem narazil. Ale to je dobré, dívej. Počkej. Ne, ono nejde otevřít, ona je nějaká zaseklá. Já tady můžu proskočit tím umyvadlem. Tak moc umyvadlo tady není. A tady je vana, no tak to vana není, to je postel. Já si dám spacáček tady k oknu. Ať se můžu dívat ven z okna. Jestli nedáš si to tady, tak to bude pohodlnější. Tady je to takové... Já mám pytel s sebou, nevím, co v něm je, ale mám pytel. Já mám ceduly a to ten A mám spacák. jabko, tak já si dám jabko trošku. Já nemám, já půjdu spát tady. Ne. Tak jo, tak jdeme už se teda vyspat. Mně se vůbec spát nechce. Mě taky moc ne. Nepojedeme někam zkusit jako jít třeba do práce, jestli nás nevezmou. To nevím, to podle mě bude taky těžké. Jestli vezmu svoji kolobku, já jsem ji nechal tady. Jo, já taky. Tak. Dobré, tak jdeme do města se podívat. Já jsem se to chtěl... Já mám nápad, pojď za mnou, jdeme se podívat na výhled. Tak jo. Projedeme tu. Oni tady někde úplně obří hora, tam je splav. A tam jsou takové dronové, myslím. Já bych jel teďka doleva, tady nahoru a... Je tady. Tady je zastávka. Jsi hrozně rychle, já na to šlápnu. Ty jsi jak rozjel. Já vím, já jsem úplně rychlý. Jak to, že jsi tak rychle. Já si na to šlápnu. Já nevím. Tak pojď opatrně, buď takhle úzdí, ať tě nezabijou. Co tam děláš? Já nevím. Jde se rada totiž. Ale tady můžeme. To je hrozně hezký barák. Já, ten bych mega chtěl. Tady jsou samé víly. Já bych chtěl takovej ten obří, takovej ten zakroucený, takový ten rozpadlej divnej, nebo ne rozpadlej přímo barák, ale tady je jachta. nepůjdeme se kouknout do ní. Jo. Tak si odložím tady. Já jsem si ho nechal tam nahoře. Bacha, neutop se. Já umím plavat. Jo, je taky, dobré. Dobré, jsem tu. Ty jo. Hustá. Počkej, já jdu úplně nahoru. Jde úplně dolů. Ty vogo. Tady je ohýnek, já jsem ho rožnul. Tak tady můžeme spát, to je ještě lepší. A jo, no. Uj. Co je tu tady?
Tady je taková secret. Tady je spíš, tady je to, tady je jídlo. Jo, tak je jídlo. Ano. Kde jsi? Tady. A dole to bylo. Já se podívat tady ještě. Tady je safe. Počkej, co? Peníze. Budeme milionáři. Kde jsi tady? O můj bože. Jsme milionáři. Peníze? Počkej, zbraně? Jo, mám peníze. Jo. Tak Tady zbraně tu jsou. spacáky a Já si pomoc. vyberu. Ale my máme peníze, jo. Jestli vezmu tu zbraň pro jistotu. Můžeme zhazovat. Tolik peněz máme. Jo. Neměli bychom radši utéct? Jak exploziva. Ne, to jsou tady zbraně v tom, to nevadí. Tak to jsem nevěděl, taká tajná místnost. Tady máme i postel a my nemusíme spát ve spacácích. Jestli Ale já mo- budu spát ve spacácích, já chci spát venku. A jestli to tady, Jo, já jsem u toho, u sedadla. jestli tady opravuju nějak zbraň, Já tak jdu nahoru. Tady, dívej, co mám za zbraň. no tak tady. Já mám modrou zbraň. Dívej. To se není pro děti, že? Já si dal docela na dobré místo. Dívej. O, kde Já jsem se jdu zas- vybral? Já jsem si to vytvořila, jsem si dala do pusy, potom, protože to je od slin, víš, ta modrá. Jo. Já si jdu Já zase, budu dneska tady asi na tom gauči. A vidíš tu chatku tam? jo, Jdeme tam? já si, počkej, Tady je splav a pod tím splavem něco a já jsem se propadl. jo, a já taky, Co to bylo? já, To nevím, jestli bylo účelem úplně. No lidi, obávám se, že jsme se tak trochu zasekli. Počkej, já umřu, možná se spacákem dostaneme za... jak jsme, ne, jak jsme se tady dostali, Nevím. počkej to, ale já jsem se, Ty by se nedostala. Počkej, já si vezmu ten spacák. Tady. Počkej. Možná to mám. Jo, ležím. Jsem tu. Jak? Já jsem tady zasek. Pojď do toho zeleného spacáku. Už tam nikdy nelezu nahoru. Já Tady je růžový spacák. Počkej, to se tam dal já. Kde jsi? Já jsem v palubě. Kde pak jsi? Jsem někde, ale... Já tě... Pomoc! Kde je ten zelený spacák? Počkej, kde jsi kde? Dívej, tady je, u té píci. Jo, jsi tam. Jo, tady. Musíš naskočit na to. Ne, pomoc! Ne, jo. Tak pojď, jdeme. Dobré, jak to už nikdy nelezu, jdu pryč. Ne, asi. Pomáskám, co se to stalo. Jdeme rychle do té chatky, já už tam plavu. Jo, vlastně na tady té hoře, tak tam jsou drony. Jo, tak půjdeme se tam projít. To je výřivka. Jo, jako náhodou. Au, to pálí. To nevadí, že jsme bezdomovci. Máme hodně peněz. Já to? Máme peněz dost už. Hledě, tady Kemp. To je kemp. A jo, kemp. Tak jsou postele. To je normální To baráč. dětský koutek. Je tady záchod, jo je. To je úplně pro nás dobré. Ale jako my jsme Tady budeme bydlet. Tady je to dobré. Tak jdeme se tu projít. A nebo nekoupíme si něco za ty peníze? Můžem. Nejdeme na ty drony? Jedu na ty drony teda. Jo, jdem. Já už tam něco vidím. Jo, já také. Že se tam zastřelím na ryby. Ano. Nechápu. Jako docela mě to jako odmrskává, když vystřelím jakože takhle no. Oho. Chápete mě. No. Jejda. Pomoc, já se bojím. Ten strom asi, nebo v tom chodím. Jo, od nás jo. Počkej, jo, já jdu tady. Tady musíme, jejda. Co? Jak jsi tam dostal, tak Já nevím, co to tady je. Tady je nějaký pipík. Tady, no. Tak já jdu na něj. No tak nejdu. Ne, tak ne, no tak. Jak jsi tam dostal? Nevím, já jsem do toho prostě vlezl. Jo, já taky.
A jakože tady to skončí. Takhle to ti skončí. Potom zatím čau.